Příklady na opakování, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněna kružnice S se středem T. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Zde je kružnice S, střed T a ještě zde vidím nějaké další body. Aha, a o ty tady půjde. Bod B náleží kružnici nebo nenáleží. Najdeme si ho. Je zde a kružnice, to je pouze tato čára, jejíž body mají stejnou vzdálenost, všechny stejnou od středu té. No a tam ten bod neleží. Tak to ne, nepatří kružnici. Bod A. Pozor, ten leží přímo na kružnici. Ten patří. Bod C. No tak ten je někde daleko od kružnice S. Nepatří kružnici S, neleží na ní. Bo T to je střed, ale nic víc. Neleží na kružnici. Tak, zkontroluji. Mám to dobře. Čili tady na tom cvičení jsem si zopakoval, které body leží a které body neleží na kružnici.